Zdravím vás, ulice Závodní. Jsem makléřka Nelka a ráda bych vám ukázala dnešní byt na prodej v tomto domě. Byt je v pátém podlaží s orientací na jihozápad v tomto revitalizovaném domě s výtahem. Obývací pokoj má velkorysý rozměr přes 4x4 metru. U vstupu do bytu je prostor na šatnu, skříň nebo malou pracovnu. V prostorné kuchyni se vejde i jídelní stůl. Jsou tu udělané plovoucí podlahy a navíc je byt v osobním vlastnictví. Kousek od domu budete mít třídu osvobození s MHD i obchůdky navazující na centrum Karviné. A pokud se vám tento byt líbil, zavolejte mi a uvidíme se na společné prohlídce. Do té doby se mějte pěkně, zdraví vás makléřka Nelka.